dneska chci něco říct zase o jedné populárně naučné knize, která je trošku v něčem podobná knize, o které jsem tady hovořil nedávno a která se jmenuje Chování, Behave, chování v českém překladu. A tuhletu knihu já jsem trošku kritizoval, protože mně přišla taková neúplně dotažená, možná trošku odbitá. Tak bych dneska mluvil o knize, která mně připadá lepší. Bohužel není přeložená do češtiny, nebo možná zatím není přeložená do češtiny. Třeba k tomu taky někdy dojde. Autorem té knihy, o které chci dneska mluvit, je známý neurovědec Joseph Ledoux a ta kniha se jmenuje A Deep History of Ourselves, neboli něco jako hluboká nebo dávná historie nás samých. A pod titulem té knihy je 4 billion story of how we got conscious brains, to znamená povídání o tom, jak jsme během 4 miliard let přišli k vědomým mozkům. Takže o co se autor snaží, je překlenout propast mezi bodem, kdy tady na Zemi nebyl vlastně žádný život, mezi tímto prehistorickým bodem a mezi bodem současným, kde tady jsme my, myslící bytosti, které můžeme o tom, jak se z nás staly myslící bytosti, a přemýšlet. A to je samozřejmě olbřímý úkol a propojit nějakým povídáním, nějakým vyprávěním tyto dva body. A spoustu z toho, co tvoří to vyprávění, mohou být pouhé spekulace, mnoho z toho je nějakým způsobem doložené, ale propojit to všechno v nějaký souvislý příběh je tedy úkol téměř nadlidský. A já musím říct, že Joseph Ledoux se ho zhostil podle mého soudu docela pozoruhodným způsobem. To znamená, o této knize, na rozdíl od knihy Chování, bych určitě neřekl, že je odbitá. Já nebudu reprodukovat celý ten příběh, který Joseph Ledoux v té knize předkládá. Já si vyberu dvě témata, která mě připadají obzvláště zajímavá, a zase vlastně ani nebudu reprodukovat to, co o nich v té knize je, ale budu tady nahlas přemýšlet o tom, co ve mně ta Ledoxova kniha s ohledem na ta dvě témata vyvolala. To první téma se týká vlastně skoro začátku celé té historie. Týká se doby, kdy tady na Zemi nebylo víc než nějaké jednobuněčné organismy a začaly se objevovat organismy mnohobuněčné. To, co je na tom zajímavé, je, že ten problém toho vzniku těch mnohobuněčných organismů je vlastně paralelní problému z mnohem nedávnější lidské historie, problému vzniku spolupráce, kterému já se dost intenzivně věnuji a o kterém už jsem tady víckrát mluvil, naposledy minule, když jsem hovořil o své knize o teorii her. Jaký problém to je se vznikem spolupráce? No, problém je v tom, že se nám zdá, že evoluce nás spíše vede k tendenci nespolupracovat. Protože evoluce nás vede k tomu, abychom si opatřili jakýmkoliv způsobem co nejvíce prostředků potřebných
ke svému životu, k přežívání a k rozmnožování. A zdá se, že tak než více než k nějaké upřímné spolupráce si nás musí vést k nějakému nanejvýš předstírání spolupráce a k nějakému černému pasažérství, které nás vede k tomu, že se snažíme případnou snahu jiných spolupracovat zneužít ve svůj prospěch. To znamená, to, jak vznikla spolupráce mezi lidmi a předtím mezi jinými živými organismy, vlastně vypadá tak trošku jako záhada. Samozřejmě, že lidé, kteří se tím zabývají a kteří vidí, že ta spolupráce tady existuje u nás lidí, existuje v jakémsi velmi masivním měřítku, tak ti lidé vidí, že ta záhada musí mít nějaká řešení a v poslední době se objevují komplikované modely, které ukazují, jak asi ta spolupráce se mohla v rámci té evoluce prosadit. Takže na toto téma existuje podle mě spousta pozoruhodných teorií a úvah a zdá se mi, že tyto teorie nám užitečným způsobem předvádějí, co za společenské tvory my lidé jsme. No a teď, abych se vrátil k té Leduxově knize. On vlastně ukazuje na to, že úplně stejný problém, nebo skoro stejný problém tady byl při vzniku těch mnohobuněčných organismů, protože vlastně ten mnohobuněčný organismus je jakási soustava buněk, které spolu nějakým způsobem zase spolupracují. To znamená, ten přechod mezi jednobuněčnými a mnohobuněčnými organismy je vlastně velmi podobný tomu, kdy přechází jednotlivci, kteří se starají sami o sebe, v nějaká společenství, kde teda ty jednotlivci spolupracují. Podobně, jako vypadá trošku záhadně, jak mohlo vůbec k tomuhle dojít, jak ti jednotlivci mohli začít spolupracovat, tak podobně záhadně se může jevit i to, jak se jednobuněčné organismy mohly začít združovat do těch organismů vícebuněčných. To znamená, že ta záhada vzniku spolupráce tady v nějaké podobě nastává už téměř na začátku existence života na Zemi. To mi připadá skutečně zajímavé. To druhé téma, o kterém se tady chci zmínit, je vznik nervové soustavy u některých tvorů, který postupně vede samozřejmě ke vzniku něčeho takového, jako je mozek, což podmiňuje to myšlení a vědomí, které se naplno projevuje zejména u nás příslušníků druhu Homo sapiens. Tak Leduc hovoří o tom, že organismy, samozřejmě velmi jednoduché organismy, nějak reagují na vnější podměty, to z nich ostatně vlastně dělá organismy, že ano. A teď upozorňuje na to, že jak se zesložuje stavba těl organismů, tak dochází k tomu, že někdy ty části těch organismů, které jaksi vnímají, to znamená třeba oči u nás lidí a jiných tvorů, se na tom organismu nacházejí někde jinde, než ty části, které na takto získané podněty reagují, třeba nohy u nás. To znamená, my něco vidíme a reagujeme na to tak třeba, že utečeme. To znamená ale, že je potřeba nějakým efektivním způsobem propojit ty smysly, které vnímají, s tou motorikou,
která vykonává tu reakci na to vnímání. To znamená například ty oči a s těmi nohami. No a tohleto, říká Leduc, je úkol těch nervů. Takovýmhle způsobem se prostě začínaly vyvíjet ty nervy a začínala se vyvíjet nějaká ta nervová soustava. Prostě propojení a smyslu například, to znamená toho, co přijímá podněty zvenku, s nějakou motorikou, která vykonává ty reakce na ty podněty. No a teď já si dovolím trošku zaspekulovat a trošku to říci jinak, než jak to je v téhle Leducově knize. Představme si nějaké úplně začátky něčeho takového, jako je pošta. Bylo třeba pravidelně doručovat nějaké zprávy z místa A do místa B. No, řešení tohodle je zřízení nějaké třeba, co já vím, dostavníkové dopravy z toho místa A do místa B, kde bude vozit ty dopisy a balíky, případně bude je vozit i opačným směrem z místa B do místa A. Pokud pak potřebujeme dopravovat poštu z místa C do místa D, tak zase zřídíme dostavník, který bude jezdit místem C a místem D. Takhle si můžeme představit ty jaksi rudimentární nervová spojení. No jo, ale jakmile přibývá požadavků na takováto poštovní spojení, jakmile se ty cesty začnou různým způsobem křížit a komplikovat, tak se samozřejmě vyplatí a nezřizovat jenom izolované dostavníkové cesty, ale zřizovat například nějaká překladiště, kde si ty dostavníky budou moct třeba vyměňovat koně, kde budou moci si ty zásilky vyměňovat tak, aby se efektivně doručovaly tam, kam mají. Prostě vznikne nějaká síť, kdy už nebude úplně triviální, jakým způsobem to doručit od někud někam. Může se vyplatit to nechat v nějakém překladišti pro jiný dostavník nebo v jiném překladišti nebo s tím rovnou jet. To znamená, z těch jednotlivých cest se stane nějaká síť a dříve nebo později, zdá se mně, musí dojít k tomu, že musí vzniknout nějaké ústředí, které bude řídit a optimalizovat ty cesty těch dostavníků. Tedy musí vzniknout, pokud se to bude vyvíjet k čím dál větší efektivitě a pokud se něco takového bude odehrávat v rámci evoluce, tak ten předpoklad, že se to bude vyvíjet k čím dál větší efektivitě, tu samozřejmě je. To znamená, vznikne nějaké centrum, nějaké ústředí, které bude řídit to, jak ty dostavníky, případně něco jiného, cestují po té síti a bude se snažit to řídit tak, aby to všechno probíhalo efektivně. A takové ústředí, pokud si teď tedy místo těch dostavníků přistavíme ty signály putující po těch nervech, tak takovým ústředím bude něco takového jako mozek. To znamená, z tohoto pohledu mozek není něco, co by od začátku všechno řídilo a nějak jaksi budovalo tu nervovou soustavu. Je to něco, co jakýmsi způsobem spontánně vyroste z nárůstu komplexity v té nervové soustavě. A můžeme si dokonce velmi dobře představit, že ten mozek vznikne propojením nějakých původně na sobě nezávislých modulů, které jaksi řídili a organizovali nějaké části nebo nějaké aspekty té sítě. Což jaksi by odpovídalo některým tím verzím
té modulární teorie mozku a mysli, kdy tedy ten mozek je konglomerát nějakých relativně na sobě nezávislých modulů, které se dlouho vyvíjely nezávisle na sobě a pak se teprve propojily. Tak o vzniku vědomí, myšlení a podobně se v Ledoux-ově knize dovíme spousty zajímavých věcí. To je Ledoux-ova parketa, protože, jak už jsem říkal, on je neurovědec. Samozřejmě některé z těch věcí, jak už jsem říkal, nemůžou než být pouhými spekulacemi, takže se nám třeba něco z toho může nezdat, ale to, že se Ledoux-ovi podařilo propojit ten vznik života až s tím vznikem myšlení v takový skutečně celkem souvislý příběh, který je mimochodem doprovázen celou řadou a velmi názorných ilustrací, které nám pomáhají pochopit, jak to myslí. To, že se mu tohle povedlo, to je podle mě docela úžasný výkon. Já mám pocit, že nám nezbývá než doufat, že i tahle kniha se objeví v češtině. A pokud neobjeví, tak vám musím doporučit, abyste si přečetli anglicky.